Jo, tohle je můj hustý tanec. Toto je moje adventure mapa. Takže my dva z Taliban Takže a já jak... budu hráči a Dan Veselý den na nás bude dohlížet. Takže tady máme minecarty, tak já pojedu tou pravou, tou levou, jo. Já jdu tu, tady touhle. Která je ta správná, tady píšu. Tak 3, 2, 1, 1. No to si dáte. Au, to mě praštilo. Au, to mě praštilo. Ne! Hej, to je, co to je za blbost? Au, mě to praštilo. Hej, počkej. To chci vidět ještě jednou, to chci vidět ještě jednou, počkej, já jedu ještě jako. Tak tohle, počkejte, jaký, které je to správné. Tratě, vyměníme si tratě. Tak. Jedu pěšoura. Abych to upřesnil, tak. Divný. Tak. To je divný. Tak. Jau. Ne, ty jsi mě odrazil zpátky, ty jeli to. To projedeš, no. No, takže to. Jak to vymyslete, já vás nechám. Počkej, upřesni to už. Jsi říkal, že to chceš upřesnit. Co chci upřesnit? Jsi říkal, abych to upřesnil. Abych to upřesnil, tak jsem se jako podíval do té díry, víš. Okay. Hele, mám dotaz. Je tady ta cesta, ty dveře, ta správná? To ti nepovím. To... Hej, tak zkus najít nějaký... Hele, víš co? Já tam jeď tam. A podívej, když přijízdě, podívej, jestli tam není nějaká páčka, nebo tak něco. Jo, to bude dobrý nápad. Abych to upřesnil ještě víc, tak já si taky vezmu nějaký minecart. Šíj, mě to nende. Já v tom nemůžu jezdit vůbec, počkej. Stoupni se. Počkej, teď jedu já, teď jedu já. Tak vidíte, tady si takhle jedu. Jedu si pohodlně. Au, já jedu taky. Já tím se na stejnou cestu zpátky. Au. Tady musí... Bipong. Co si děláš, si srandu? Hej, honem, běž, dělej, dělej, odrazit, honem. Počkej, odrazí ho sám, prosím tě, a už to nech. Už pojedeme trošičku seriózně, tyhle. A já se podívám, jestli tady není. No, seriózně, seriózně. Je tam nějaký to tlačítko? Myslím, že jo. Já prohledám tu, jo, spací místnost. A jo. Hej, možná jsem na něco narazil. No já vím jistě, že tam jedno tlačítko je, ale je strašně blízko a já bych musel se skočit z vozí. Je tu nějaký hejbátko, pojď sem. Hej, hejbe to něčím. Počkej. Jo, bliká to tady, je tam truhla, zastav, teďkom zastav. No. Počkej, neber to. Beru to, máš a mu. A co v tom bylo? Dva cobblestony a jedno uhlí. Tak, bylo to. A tady je, co si? Takže má asi udělat stony. Vypeč, no vypeč to. Uděláme si z toho čubíček. Stony. O, to je světlý. Vidíš světlo. A jak můžete vidět, tak tady napravo byla páčka. Já jsem tak inteligentní. Proč zebral jsi ten stone? Protože chci kraftit čudlík. No tak si ho vykraftí, ale druhý stone je můj. Potřebuji na to dva kamínky. Ty jsi taky šmejt, vole. Takže máme čudlíček. No tak pohni. Počkej, já si vemu pro jistotu ještě minecart. No jo, no, kdyby náhodou. Takže no. Druhej a třetí. Abych měl být první, jo. Hej, ty jste... Uni. Hej, Talibane. Je tu tma. No. A je tu nějaký vozejky. Jedu! Počkej. Hej, hustý most. No. Oh, takový západ slunce, tak to je hezký. Jedu fotit. Počkej. Ne! Já nevím, já jsem myslel, že je noc, já jsem se ztratil. Koště, no taky byla noc, ale byl úžasný západ slunce. No tak pardon, za to se omlouvám. To já si musím ještě nastavit Minecraft, jo. Já jsem měl nastavený nejvyšší kvalitu a proto mi to tak lagovalo i na tom kvalitním notebooku. Teď mi to jede úplně bez lagu. To je moc fajn. Já vím. Počkejte moment. Jo, je vše v pořádku. Hej, takže tak. Jsou tu tři cesty. V jedný je voda. Vyber si cestu. Uhni. Takže, tady v jedný je láva, tady v druhý je taky láva, tady v třetí je voda. Hej, tak to, tak Dandy, pohlídáš mi věci, prosím tě. Jo. Tak je, pozor, já skáču vodou. Dobré, ta bude špatná. Víš tamtou. Tak já skáču touhle lávou. Já skáču touhle lávou. No, je to správný, je to správný. No, já jsem skočil špatně. Ale Talibane, tak já tě portnu. To bys udělal dobře. Oh, mě tady přikáží moje myška od kompu. Lol. Beru si kytičku. Ne, neberu, to je u spawnu. A běž tady tou vodou běž. Vodou? Ty vrátíš mi prosím tě věci. Jo, vrátím. Hej, tak proč mě poslal vodou, když mě to zase zabije? Hej, Dan,
To je taky magor. Dobrovolná sebevražda, díky. No to já nevím, jestli to byla dobrovolná, jako, ale... Kam jdeš? Tudy. Je to správně, je to uprostřed. Ej, Dandy, tak mi dej ty věci, prosím. Takže, to bylo tvoje a ještě nějaký Minecraft. Dej mi nějaký stejky. Já měl jenom jeden Minecraft. Dej mi stejky. Dej mi taky jeden Minecraft a stejk. A, tady máš. Ne, nemusím, mám stáku. No, takový čurka. Díky, hodím vám zpátky. Tak můžete ničit vlnu. Ok, vlnu. Máš zapí? Hele, je tu LOL. A je tam číslo 538. A tady je pec. A čím to podpálíme? Nevím. Máš, čím bysme to mohli podpálit? Pozor, tebou je 200 NT, to je divný. Dá se pálit vlnou. Ale můžu tady to zničit, to dřevo. Ne. Takže to máme tady to tady byl? Co blbnete? Tady máte dva stony, co blbnete? A jo, to jsou vypálený. Tak dej mi. Já nemám. Tak jsem tam takhle čudlík a teďko vás upozorňuji. Nic. Nemačkejte, nebo a vás... proč si krachil čudlík, to jsi měl nechat na nás. A proč nic nemáme mačkat, já třeba zmáčknu tady jedničku, ne? Ne! Ne, nemačkej to, magor. TNTčka tady jsou. Okej. Okay. Chce to nějaký systém. Vzpomínej. Hele, nemá to 538 s tím něco společného. Já to jako já nevím. A juhu. Tak pojďte. Já jdu. Hej, ty, on to tak... Já to chci prozkoumat. Zdrahej, on zatáh čtyřku. Ou, oh, magore. A dík, já se z tohohle nedostanu. Tak... Dělej, pojď. Hej ty. Dandy tam zůstal. Vy magoři. Wow. Ale chápeš, on by se z toho jinak nedostal, tak počkej. Já jsem dole, já jsem tu přišel, chápeš? Jsem tady. A mám spoustu matrů. Pojď. Tak počkejte na mě. Hej, házej tam ty bloky zpátky. Jo, jasný. Kart. Prej, já se nemůžu dostat, tak to znič a nám Dandy za dveřma. To bylo úplně epický. Jo no, to bylo epický a hodně. Hej Dandy, jako můžeš nahodit ten zlatý krumpáč. Ne, já jsem pomoce. Hej, má tak zlatý krumpáč. Nevím, někde tam prostě byl, počkej. Nech toho, on tam prostě byl. Vyhoďo. Fura. Nechám ho. No, ale on tam prostě byl, tak na mě neboxuj. Teď jsi mi zbytečně zebral, já nevím, jo, 10. Uhlí. Hej, nech toho, Kuky, vypadni. A jsi tam ležel. Pozor, pod tebou. Nech to uhlí na pokoji. 3. A to uhlí taky. Takže tady bude asi taky 5, 3, 8, že jo? Tak počkej, tak... nech toho. No já to risknu. Dej trojku, když tak. 5, 3, 8, když tak. Trojku? 5, 3, 8. Trojka. A? Ani. Tak zkusíme ještě pětku. Tak běž, běžte. Honem, zdrhej. Oh. Shit! Tak. Honem, pojď. Já zdrhám. Tak ta trojka byla správně, akorát s tím ty jatýčka jsem tady přerušil redstone, tak to jsem to no, tady... Tak to máš pěkně nedomyšlený teda. Jo no. A kudy dál, že ještě? Tady pojď. Kde? Pojď zpátky. To máš trochu hodně nedomyšlenýho. Ale řekni mi se na tom nedomyšlenýho. No protože když tam třeba zmáčknu to špatné číslo a zdrhnu, no takže se to zničí prostě. No tak si bude muset vykopat rukou, to je jeho problém. To bylo to správné. Ale jak to má vidět, kde to... Dej no. Taká ještě hodně dvě postala. Dík. Proč dvě? Jo, dík za posta. 4, počkej, uhni. Hej, spíme vedle sebe? Jo. Tak to jim. I'm sleeping. I'm not. Počkej, já to zhodím. Dělej. Musíš se znovu vyspat, jak jsem tě zhodil. No díky, teďka jsem se seknul. Zajímavý. Hej, nech mě už. Takový critical shit. To nebyl critical, to jenom běžel a odhodil mě, to můžu dělat taky. A ty. Dělejte, spěte. Hej, už mě nech, já už jsem spal. Ono stačí dát leave bed, víš. No, hura. Nestačí, to je ten trapas, víš. Cože?
Na to, aby si ti tam dal spawn, tak stačí leave bed. Ne, nestačí. Jo, stačí. Hele, tak si vám to. Ty minecarty a projďte se. Lol, ej, tak počkej, tak já tam, dáme si tam radši to maso zálohovaný. Víš co? Jo. Tak já jdu jedničkou. Uj, hele, míří to na povrch, to vypadá slibně. Hej, co to je? Co to je? Uj! Kde tady tlačítko? Tady není tlačítko. Ahoj, jsem zpátky. No, já jdu dvojkou. Au. To míří do lávy, do říti. Ne, ne, jo. Jo, míří, au. Tady ne, jo. Mí tak se já stále, ne, no. jedu trojkou. Do říti lava, ne, fuj, štěstí. Ne, lava, au. Jedu čtyřkou. Okay. Tady se tím zabiju to takový to prasátko. Tol, vzduchni mě. Já nevím, kam to jedu pětkou. To vypadá slibně, jdu zatím jenom rovně. Když tak bych ti vzal to maso. Au, lava. Ó, tady je útes velký. A je správně nebo ne? No, nevím. Někam padám, to vím na 100%. Jo, někde jsem. Jsou tu všude diamanty. A chceš take vzít? Počkej, ne, nechoď sem radši. Jdi rovně, neboj se, žádná díra tam není. Opravdu, aspoň to zkus, tak jo, jdeme. Tak tam běž, no. A co to, tak to končí. Já tu nic nevidím, to je pan na nic. Au! No, tak já jdu šestkou. Kuky blefa. Šestka, jo, pětka a šestka, to bude asi správně, ne? No, je českou. Počkej. Myslím, hej, že... slyším zvuky. Tak já jdu tady sedmičkou. O, to vypadá slibně, ta sedmička. Jsem vypadá... na povrchu. Já jsem mimo svět. Já jsem na povrchu. Lol, to máš nedopracovaný jak prase. Já jsem nespadl do lávy, teď ješ tam schválně. To je blbý. Já jsem mě jako při mých testech to tam spadlo správně. No tak ale že jo, on si to zničil třeba ten Minecraft. Ne, nezničil, já jsem tam normálně nespadl. Ale našel jsem tu ještě jednu trať, osmičku, tak já tím pojedu, jo. Jo, tak s tím jeď. A co je správně? Je, diamant, já si vezmu. A jaké jsem nevezmu. A tady nic není. Osmička musí být už správně, ale... Jo, osmička je správně. Ano, toto byla ta správná, mám páčku. Tak počkej, vracíš se zpátky? Jo. Jo. Tak jo, já vezmu svůj steak. Já už mám svůj steak. Tak on co s tím, viď? No. Ale nebo to dej Talibanové. Co já s tím? Co já s páčkou? Přemýšlej. Přemýšlíme oba, víš. Přesně no, na rozdíl od tebe. Hej, musíme dát někam páčku, tak projdi zniž tak místnost a hledej, kam by to mohlo být. Hej, to bude někde na začátku asi. No přesně, nebyly na začátku nějaký neotevřený dveře? Myslíš? Ne. Ne, tam v té chodbě to už nebylo, to by bylo moc dlouhý vedení, to Dandy neumí. No dovol. Nebo tak umí, ale... Co musel použít jednou RS Norlač? Měj oči na šťopka, jestli něco nevidíš. To jsi teda velký kluk, že jsi používal RS Norlač. Vidíš něco? Ne. Ne. I can see anything. Lol. Sauron velkou. Počkej, pojď ještě zpátky, třeba to najdem. Tady je hovno. Sakra, dva lidi mi píšou, nezájem. Počkej, co je tohle? No, to ne, to ne, radši ne. Nebo jo, mám to zkusit. Co jako? To nechám na tobě. Nějaký cedulky. Tak to zkus dát uprostřed. A co když to bouchne? No, tak to bouchne, co já s tím? A ono nic. Tak co ty ještě víš, třeba za chvilku? Zombík! Fuj, já jsem lekl. Kde jsi tady vzal zombík? To nevím. Co zabijeme oba? Všichni tři, jo. Tak nahoře nic. Co dole? Uhně dandy. Hlásím bednu. A počkej, řekni mi, co v tom bylo. Tři uhlí, dvě dřeva, pec, crafting table a kamenej krumpák. Jo, super. Tak počkej chvilku na mě, jo. Já tady mám nějaký problémy s bráchou. Slyšel jsem ránu. Jo, tak. To budeš tak pauzně to nahrávání. Takže obnoveno? Takže našel jsem tam crafting table, pec, dvakrát dřevo, tři uhlí.
a jeden krumpáč. Hej, tak dáme třeba za cíl vykutat teďka ty diamanty, ne? Třeba bylo užitečný. Hmm? Takže počkej. Diamanty, kameny nemůžeš vykopat, ne? Nebo můžeš? Našel jsem jakousi jeskyni. Nemůžeš. Nemůžeš. Našel jsem jakousi velkou jeskyni s vodou. Tady máš, tady tam nechoď. Proč? Tady máš redstone torče, jako nechoď tam. Tak to máš takový nedomyšlený zase. Já vím, jo. Ty tady to je alfa verze. Měl jsi to zazdít. Jo, pojď. Počkej, já nemůžu najít východ, já tady už jím. Počkej, jaký můžeš kopat z toho diamanty? Železným. Železným. Tak počkej, takže potřebujeme železo. Hej, kde jsi zase? Nevím. Pojď zpátky. Jo, počkej, bych si nějak potřeboval dostat nahoru. Dík. Japa. Uje, girapa, uje, girapa. Nahoru. Jasný, už jdu. Pořád ztrásím, to je hrozný. No. Hej, takže potřebujeme najít železo. No, tak tady je. A jo. Slepej. Tak, máme 3 uhlí, takže to by nám stačilo. Nebudem potřebovat obsidian. No, obsidian musíme mít diamantový krumpáč. Jo, takže vykopem ten obsidian, takže potřebujeme diamantový krumpáč. To dám sem. Už se peče železo. No, kdyby nám dal ten zlatý krumpáč, bylo by to rychlejší. Jo. Tím zlatým to snad ani nejde. Ale ne, obsidian nejde, ne, obsidian nejde zlatým, ani diamanty. A víš, co je paradox? Hele, poslouchej. Že zlatým nejde vykopat zlatým krumpáčem. Ticho. Parádní je, že diamant, že ten obsidian jde vykutat buď diamantovým krumpáčem a trvá to 15 sekund a padne ti z toho obsidian, anebo to kutáš rukou, trvá to 80 sekund a nevypadne ti z toho nic. To je krutý, ne? To je fakt úžasný. 80 sekund, strašně moc, tě. Prázdná truhla, já vím, co do ní dám, já do ní dám craft. Tak. Teda kart, tak. Proč to zničil? Nech tam ten kobl. Jo, nech tam ten kobl. Co když byl důležitý? Jo. Dal jsem ho tam já. Takže. Kraftíme si sticky. A uděláme si se krumpáč. A potenton a matoton. Jde se na diamanty. Hejčka to zničím a PTNTčko, ne? Je to by bylo krutý. Víš, jak je ta tvoje past, když zničíš diamanty? No, jasně. To by bylo krutý. Mazec, ne? Takový. Boom. A teďkom tam jenom cedulka. Chytil ses na pastičku. My cake is alive. Hej, počkej. A to tam musíš dát ten kamenej, ten plesu play, nebo tam může být jenom dřevěnej? Může být klidně dřevěnej. Jo, hele kluci, já jsem ještě dřevěnej. Zapomněl, že za těma dveřma by měla být ještě truhla, kam byste měli dát všechny věci, kromě železa. Okay. A to jsem jaksi zapomněl, no. To nevadí, tak i maso, jo. Kutej 15 sekund. Maso si můžeš nechat. A já sobě žádný věci nemám. Jedinou značkovou mikinu Horse Fathers a to nedám. Takový že. Řeknu vám to asi takhle. Fuj, tak teď to bylo hnusný. Taliban vlez do mě a ty si je to maso, ne? To vypadalo, jak kdyby mě Taliban sežral. Jo. Fuj, to bylo hnusný. Hej, podívejte se na mou prdel. Oh. Mám důležitou práci. Taliponová luxusní prdel. Můžeme jít. No, já mám luxusnější. Yes. Pokud jsi neužil diamantovou sekeru, máš smůlu. Jakou sekeru? Skrumpáč. Yes. To jsi nějak popletl. Počkej, takže se vyházíme ty věci, jo. Co to je vs? Lol. Takže věci vyházeny. Počkej. A mě železo. A obsidian si mám vzít. Tohle bude něco značit, jo? Tady bude bludiště a tady bude odbočka. Počkej, takže doleva V, doprava S, tak jdem. Ne, počkej, chyba. Tam S-ko to bude něco důležitého, anebo to bude bomba, to si můžeš vybrat. Takže jdeme. Je doleva. Co znamená V? V jako asi V. No a tam dolů bych nepadal. Vy ten dolejšek vidíte. Takže tady to je jenom doprava, ale žádný Včko tady nejde. Tak počkejte, já tam musím taky dojít. Tak pohní, já se bojím. Pomoň. Ale tady nemůžeme nic dělat, tady je doleva teda. A co znamená S? Ježíš, počkejte na mě. Tak pojď, počkej, Talibane, pojď sem, Talibane, Talibane. Tam je jakási voda dole. Hej, Dandy. Hej, já se úplně bojím. Jsem tady. Co to máme tady dělat to S, jako? No, normálně běž.
No, no, tak to už zatáčím doprava, tam celý doleva. S. Tady dole je jakási voda, ty jsi debil. Lol. Tady je cosi. Hej, pojď dolů. Takže. Au. Co si prej, já ti dám cosi. Mříže, sklo. Hej, co znamená to S? Tady jsou mříže, tady jsou mříže. Tady je sklo. Jo, tak S jako sklo, tak běž. Nemusíš se krčit. Já se bojím. Já taky, já nic nevidím, hej. No, já to mám na moody a já ještě... Já to mám na já to mám na moody. Tak čekej, jako, to ale já to mám na sklo, ale vy si to neměňte. Já si to dám na far. Jako abych viděl do dálky, to jsem si nenastavil. Teď nic nebudeš vidět, je tu mlha. Teď nic nebudeš vidět. Já nic nevidím. To je Petrovsku. Options, tak to jo. Tak běžte. Už jdu. O, ty jsi, co to? Jsi do mě hej, kuky. Hej, nestrkej. To jsem nebyl já. Jsi taky šmejt. Tady je redstone, já ho chci. Šprajcli jsme se, proč tam všichni lezete najednou, vy jste koštěte. Co? To říkal ten pravý košťák. Vypadněte! Vypadněte, já se normálně nemůžu dostat kvůli vám, magoři. Tady. Co tady s tou lávou? Nevím, jdem nahoru. Ne, tady není světlo. Ještě víš, jo? Jo. Skvělý portál. Do nedru? Jo. Hej, já se bojím. Gratuluji, zvládl si to, ale ne celé. To je taky nedomyšlený, že když máš železo, tak máš smůlu. Ale potřebujeme flint, tady je ten štěrk. Ne, ten jsem zapomněl zadělat. Kašli na to. Tamhle je jakási džuzna, ne, aha, to je to. Hej, kašli na to, kuky. To nemá být ono. A co teda? Ježiši, tak půjdu jakože dolů, nakopu to, no a mám to. Počkej, tady někde, ne. Lol. Počkej, já potřebuju flint, kopu ten. Kopu flint ze štěrku. Ty jsi, proč do mě voxil? No je, tak ty mi tam lezeš. Jo, mám ho. Tak to je moc fajn. Takže sem dáme ten obsidián, vykraftíme si železo a máš to špatně. Nemá to být 5? Ne. O, to je jedno. Wow. Kde to sem? Měli bychom nějaká si... jeskyně. No jo. Ale měli jsme si to uložit v postelích. Už předtím, než jsme tady... Jestli někdo pohrává s Flintem Steelem. Jo no, nehraj si s tím zapíkem. Aby bylo světlo, ne? Si dám Bright? Ne, nesmíš. Nesmíš. Nedám, já jsem si dělal prdel. Tela... O, zdrhej, on nás podpálí. Ty jsi Magor. Tyjo, těsně. Ne. Hej, ne, ať je světlo, to nezasním. Jo, hej, tak co, kdy? Hej, tady je žebřík. Hej, ty máš být průvodce. Já mám být první. Ty máš být po smrti. Talibane. Ty máš být po smrti, tak čau. Nemáš být první, my to hrajeme, ne ty. Dobře, ty dobře. Se s tou vraždit. Neboxuj do mě, já tady na vás nahoře počkám. Ty do mě boxuješ. Ty do mě Talibane, přestaň. Já jsem tu tebe neboxoval, co kecáš. Já to byl Kuky. Já jsem tu tebe neboxoval, co kecáš. No ty jsi boxoval do mě, máš pravdu. Máš ten styl, takže ty jsi boxoval do mě. Já neboxoval. Ale jo, boxoval si do mě, přiznej to. Do nikoho jsem neboxoval. Ne, do obou dvou boxoval. Ty nevěřte. Jak můžu boxovat do obou dvou, co? Ne, do mě. Neboxoval jsem do tebe, prostě konec. Lol, kde jste? Našel jsem 4 čudlíky. A kde jste? Šli jsme tam, to. Hej, Dante, ty máš být poslední, chápeš to? Proč? Jo, no. No, tak. Prázdný. Tak jdem dál. Fuj, nám se spadnu. Oh, shit. Zákaz těžení. Taková traverza úzká. Co? Jeden obsidian. Hoši, teď si zalezete. Ty vole. Cože? Ty vole, díky magoři. Díky magoři. Hej, tak to někdo do mě boxne. No, někdo do mě boxne, já jsem dole, díky jako. No, díky. Dobrý, tady už je to. Zákaz těžení, je buď na zákaz těžení a vylezu nahoru. Pomocí těžení. Hej, nechceš nahradit ten glowstone tady ohýnkem, to je lepší. Oh, co to? What the heck? Ani na mě nepočká, nepočkáte, Magori. Kde jsi? No asi jsem spadl, jak jsi do mě boxl. Jo, já zase, jasně. To byl Dandy, to byl Dandy.
To jsem já nebyl. To zbyl ty. A nebo ne, máte pravdu, to jak jste se tam všichni sunuli. Díky. Lol. Tu píšou. Jsi na bedroku, jdi nahoru a sleduj díry. Jaký díry jako. Fuuu, tyhle díry. Hej, jabany hopuju, ty čípte. Přestaň to dělat, bedrok nehoří. A teď dolů, příští díru. Lol. Hej, ale nesmíme se tykon dotýkat, jinak polezeme nahoru. Neříkej. Hej, co má jako tohle za smysl? Úplně debilně jsme sem lezli, víš co? K ničemu, no. No. Jako je to hustý, jo, ale musím tam udělat třeba automatický výtahy loďový. Jo, jo, no, podívej se na hezkýho návod, jak se dělají výtahy. Ne, ale ne tyhle, ty už tu nefungují. Ne, Talibane, ne, Talibane. Ty jsi to mám teď podělal. Já vím, sorry. Já si musím doplnit jídlo mezi tím, co podzeme dolů. Jo, ale jakmile tam dopadneš, tak běž nahoru. Proč nahoru? Ne, nahoru, běž pryč a blbnu. A jakmile dopadne, tak drž shift, Dandy. Jinak tě zabiju. Hej, Talibane. Sorry. Se k tomu přibližuju. Drž shift, Dandy. A zase nahoru, to si děláš prdel. No to si děláš prdel. To. Tohle je fakt adventure mapa, jako stehno. Jo no. To je spíš máš vidět ty svoje ksichty, to je hrozný. Vy se tak přiblížete, to je hnusný. Jaký ksichty? No ty vaše. Houbičky. Zabavuje se. Zabavuje se. Takže kdo chce potkávit? Nejsou jedovatý. Máš tlačítka. Nevím. Nemám tlačítka, ty máš tlačítka. Ty jsi vzal. Nebo aspoň doufám. Hej, to mě boxnul, tak jo, teďka Dandy, jako podpálím tě. Co? Já jsem to nebyl, nebo co? Hej, pomoc, já jsem zase... Hej, počkej, ty si podpálíš ho, tak podpálíš i mě, tak mě nech. Čekajte, já si změním text strupek. Proč? Chci mít good morning. Já mám good morning celou dobu. No jo, no, já jsem se nech mě bejt. Tak si dobře neměl boxport. Já tak, jsem to tebe nebox. Jdeme na věc, pohněte. Mačítko, tady už jedno je hustý. Hele, tohle máš trochu nedomyšlený. Já vím. Hej, takže pojď tady tudy, šetříme tlačítka. Jo. Ty. Ale pojď pak ještě sem, ne, tady se už nedá, takže juhu, ušetřili jsme dvě tlačítka. Oh my god, Talibane. Hej, tak jak se tam mám asi tak dostat, že jo? Jako když to trošičku nende. Hej, on to totiž zazdil, víš. To je oh, který dement. Už zase. Tak to projdi, on tam... Dandy! No. Máš chodit poslední. Poslední, kapíš to? Houbička, protože beru si houbičku. My hrajeme tu mapu, ne ty. Chápeš? Kapíš to? Sorry. Jako mě to celkem štve už. No jako mě už taky jako no. Ne, hej, ty jsi mě podpálil. Ne, tebe ne, ale hořej tam ty glowstone. Hej, nemlatně. Já, ty jsi mě podpálil, chápeš to? Hej, vy se mlátíte navzájem, ne? Tak to je tvoje mínus, že tam spadneš na ty glowstone. Tak mě tam nemáš duchat, jako prosím tě. A jako jak mám vy poslední, když ji tady furt zdržujete? Nestrkej do mě. No ty, jak se mám asi tak dostat pryč, no. Hej, co to je za tohle, za prkotinu? Za demenci. To doslova. Jako co je demence? No tady tahle mapa, dívej se, tady voda rozsypaná, teda rozlitá. Rozsypaná. Hej, je tam vzduchová kapsa, jo. Nevím, kde. Jo, tady. And. Bylo na čase, jo. Ne. Kde jsem malem šel tou špatnou? This is the end. Jo, this is the end. Konečně. No tak to jsem zrovna nemyslel, ale... Spoura na Dandyho. Hej, dělej, pojď mi ho pomoct killnout. No, tak se potopte. This is the end. No lol, a jako tam dorazili, to nechápu. Taky ne. Jako, co se stalo, že jsme vyhráli, nebo co? Ne, jako kam jsme jako dorazili, kde to jsme? No, kdyby tady bylo nějaký město, já nevím, třeba. Jste zachráněni, nebo nějak tak, ale... Jo, to jsme nebyli. Takže, dámy a pánové, toto je konec, jak vidíte. Prostě usek jsem ten tymu hlavu, píchnu do mezi a... To je všechno. Čau, čau. Čau. Tohle je šílenost. Už to stop. Cože? Tak to...